Zimmermann. Znám. Osobně. Potkali jsme se, je to už léta, a bylo to krásné. Složili jsme spolu jednu symfonii a dokonce i metrák Unii. Bylo to velmi přínosné a musím říct, že kdyby tady byl, tak by měl radost z toho, že tady jste i vy. No tak doslechl jsem se, že žije, tak pokud se nejedná o novou konspirační teorii, tak to je samozřejmě dobrá zpráva. Já sám bych se tomu nedivil, že tento největší lyžař vlastně v historii lidstva je stále mezi námi.